Vážení přátelé, s Štefánií jsme v předchozím rozhovoru mluvili o věci, která se běžnému člověku může jevit na nejvýš fantastická, totiž aby v minulosti měla naše planeta více měsíců nežli jeden, aby byly ty nejdůležitější informace o historii lidstva archivovány překvapivě v pohádkách pro děti. Milá Štefánia, teď už vás přivítám. Diváci vědí, že my spolu mluvíme tím způsobem, kdy na videu jsem jenom já, trochu sebestředně, a vás máme na telefonu, protože vy jste na rozdíl ode mě za prvé žena, za druhé skromná, a tak se neukazujete, ale jste jenom slyšet. Dobře, takže zdravím ještě jednou vás i posluchače a můžeme teda pokračovat tam, kde jsme v předchozím rozhovoru skončili. Takže před sebou máme pořád ten obrázek od Apollona, kde jsou čtyři tělesa vesmírná, Země a ty tři měsíce. Fata, Lela a Měsíc. Skončili jsme při tom, že Měsíc a Fata mají ze svého, z toho, svého kruhu nějaké takové jako podobné klíčům písmena. Já jsem teda dešifrovala, že to jsou písmena M a F. V alchymistické abecedě jsem našla taková ta písmena a skutečně to odpovídá těm dvou lunám. Chtěla bych ještě říct něco víc k tomu Apollonovi. Tyhle ty dvě fata a měsíc zobrazení vypadají jako klíče. Zmínila jsem se o tom, že Apollon byl držitelem klíčů. On se vyskytoval i v Troji a tam právě jeho úkolem bylo zavírat všechny brány Troje a on měl ty klíče u sebe. Pak jsem ještě se dopátrala k tomu, že Apollon se pak přesunul z Troje na do Řecka a tam byl teda jedním z bohů a pod něj spadala i věštírna v Delfách. A pod tou věštírnou v Delfách se nacházejí takzvané kastalské klíče, což jsou vlastně tři prameny. A ty tři prameny znamenají mladost, inspiraci a zapomnění. A každý poutník, který šel do těch Delf, se musel v tom klíči, teda pramenu, omít, aby byl připraven na to věštění ty pitie. Zároveň byl Apollon, já bych to teda zase stáhnula a dáš Bůh Indra a tak dále, všichni ta pojmenování, hrdinou, který zabil hada, Apollon konkrétně Pitona, který zabraňoval vodě, aby se dostávala na povrch k lidem. No a on měl potom ve svém znaku tři klíče, z čehož si od něj pak převzala církev. Můžeme se podívat dál na další obrázek. Další obrázek, jak jsem k tomu přišla. Když jsem si zadala Apollon a klíče, tak se mi objevil obrázek klíče starého z římské doby. Tak už jsem pak věděla, kam mám pokračovat dál a nasměrovalo mě to k Vatikánu. Když se podíváte na erb Vatikánu... No tam je symbolika svatého Petra, ano. Ano, ale ty klíče prostě byly převzaté zase od toho Apollona. Stříbrný klíč, ten se vztahoval v měsíci, protože víme, že se říká stříbrný měsíc. A ten zlatý klíč, to je vlastně od shořelé faty. Barva zlata, to je barva plamene. Takže
tam ty klíče se přestěhovaly. No a ještě teď teda, když jsme mluvili o těch pohádkách, určitě každý z nás zná pohádku Princezna s zlatou hvězdou na čele. A je tam princezna Lada s tou zlatou hvězdou a nosí myší kožíšek. Člověk by si řekl, proč právě je myší kožíšek, proč ne nějaký jiný, ale právě myší. A to je zase odkaz na ty staré doby. Protože princezna Lada, to je vlastně dcera Labutě, která přiletěla, teda naši předkové teda přiletěli ze souhvězdí Labutě. A proto všechny Labutě v Rusku jsou zobrazovány v těch nákresech s hvězdou na čele. A ta naša princezna Lada, to je vlastně ta Labuť hyperborejská s hvězdou na čele, a jejím vnukem byl Dažbok, teda Apollon, a on má ještě přídavek hyperborejský a myšiak. Jeho úkolem bylo taky strážit sýpky, anebo opraňovat sýpky, zrno v sýpkách před myšmi. Mm-hmm. Teda proto měl ještě ten přídomek myší, anebo myšací, anebo já nevím, jak to správně vyskloňovat, ale prostě měl souvislost s myšmi. Proto i ta princezna Lada v té pohádce se zlatou hvězdou, teda Labuť se zlatou hvězdou, nosí kožišek z myši jako připomínku na svého vnuka, toho Apollona. No a poslední obrázek, to by bylo asi tak všechno, jen až se chci zdůraznit, že slovo klíč a slovo pramen, to je zase prostě, jsou to synonyma, prostě v tom našem slovanském jazyce slovo pramen znamená zároveň i klíč. Víme u nás otevírání studánek anebo odemýkání studánek na jaře se děje u turistů. Tak to je vlastně zase odkaz na ty klíče. No a další obrázek, když se podíváte, minule jsem vám dala fotku disku z Nebru, kde byly ty 3 měsíce znázorněné. A kdysi před lety se mi povedlo z obrazovky ofotit ještě jeden disk, který byl nalezený ve Skotsku. A jsou tam podobná zobrazení jako na tom disku z Nebru. Ale ten disk skotský prostě se už dál vůbec nikde neobjevoval, víc jsem k tomu nezískala informaci. Vím, že je ve Skotsku a zřejmě se ocitl nějaké soukromé sbírce. Tak, no a nakonec ten obrázek s těma třema, slyšíme se? Slyším vás stále, ano, ano. Ano, s těma třema zajíci, který vidíte, jak se tam honí, jo. Tak tenhle obrázek, tenhle ten výjev se opakuje všude po světě, takhle od Kambodže až po Velkou Británii. Ano, a historikové si taky neumí vysvětlit právě tuhletu symboliku. Tak já to vztahuji prostě k symbolice Třehoun. Dá se vyhledat několik desítek těch obrázků, jsem našla na internetu, ten jsem již dal takový nejjasnější, tak proto jsem to dala pro ilustraci. Já ze zvědavosti si je pohledám taky, zadám Rabbit and Moon a nechám vás dal povídat, jo? Ono měl jste najít i mapku, já jsem našla i mapku asi před půl rokem, nebo když jsme se to bavili, tak tam byla prostě i vyznačena místa, kde se ta vyobrazení našla. A nejvíc ku podivu jich bylo ve Velké Británii. No a já narazil na Japonsko, že tam to spojení mezi zajícem a měsícem je prostě uchovávané v jejich folkloru.
Ano, Je i heslo ano, na Wikipedii Moon Rabbit prostě a celý ten mytologický koncept. Ano, a ještě ten věc ze Skotska, to je prostě důležitá věc, protože o tom budeme potom mluvit dál. Takže bych se přesunula asi k dalšímu bodu. Pojďte. A to navazuje právě na toho Apollona, protože Virgilius se ve svých spisech zmiňuje, že Apollon hyperborejský se nezdržoval dlouho jakoby v Řecku, ale jezdil po svých zasněžených Rypejských horách, létal nad Donem a nad Rypejskými horami. A u vědců, historiků opět vznikaly prostě dohady, kde můžou být ty Rypejské hory. Jedni to dávali dokonce na Tianšan, někdo na naše slovenské Vysoké Tatry, ale já mám takový dojem, že velice dobře ví, kde ty Rypejské hory jsou, ale prostě nechci ji přiznat, protože potom by museli přiznat daleko historii Slovanů, mnohem dál než je egyptská historie a tak dál. Takže, když se podíváte na první obrázek, vidíte na něm napsáno na vrchu Ripej Monte, Ripejské hory. A tyto Rypejské hory na tom obrázku se nacházejí na místě, které se dnes v Rusku jmenuje Valdajská Vysočina. A také zároveň jako Rypejské hory jsou uváděné Ural. Ale já mám proto fantastické potvrzení, které prostě nemůže nikdo vyvrátit. Co vlastně znamená ten název Rypejské? Já na to přišla. Povídejte. V Rusku je rostlina, a i u nás, která se nazývá rypejník. Rypejník. Dorůstá až do výšky 2 metrů a celý Ural a právě i ta Valdajská vrchovina je tím rypejníkem porostlá. Takže Rypejské hory dostaly svůj název podle této rostliny. No a když bych to měla přeložit, název té rostliny, rypejník, tak to je náš, prosím, pěkně lopuch obecný. Na tom druhém obrázku ještě jsem dala výřez z mapy, kde se ty Rypejské hory nacházejí. Pro diváky, kdo by měl zájem se na tu mapu podívat, tak tam vidí prostě, jak se ta mapa jmenuje a může si je nahledat a studovat, ano, a uvidí tam ty Rypejské hory. Já jakožto milovník zeměpisu jsem si dohledal tu Valdajskou vrchovinu a až si to naši diváci mohou představit, ona se nachází v podstatě na půli cesty mezi Moskvou a Petrohradem, ale tam může být i vodítko, že když od Krymu se vede linie prostě kolmo na sever, tak ta přímka vede právě mezi Moskvou a Petrohrad. A proč o tom mluvím? Já jsem si s dovolením dohledal i tu mapičku, ze které pochází ten váš výřez. Jsem byl takový pátrač. A ano. Já když tak zveřejním v tady našich těch i tu mapku prostě velkou, jo, která popisuje takzvané evropské Sarmátsko, Sarmatia Europaea, a Sarmatia Asiatica. A ty Rypejské hory se nachází někde nad tou spojnicí jednoho a druhého. Když tak ta mapka, odkud pochází,
Já na ní tam taky dám link, protože tam je Descriptio Orbis Antiqui in v nějakém díle, ta prostě tabuli z exhibita. Je to dohledatelný a nad těma Ripejskýma horama už je jenom jeden pás hor a nad ním přímo je nápis Hyperbores Montes, jako hyperborejské hory. Takže nad Ripejskýma horama už jsou hyperborejské hory. Ano, to právě je jakoby dokladem toho, kde se nacházela Hyperborea. Ano, prostě Don Ripejské hory, Hyperborejské hory a pak ta samotná Hyperborea. Mimochodem, ty Hyperborejské hory já bych dnes je lokalizovala, že je to pohoří Chybiny na severu Ruska. Tak, no a teď další obrázek. Další obrázek je ten samotný Ripejník, ano? Lopuch obecný. Tahleta rostlina byla pro naše předky velice důležitá, protože ona je celá jedla. Dají se jíst mladé lístky, má velice výživný kořen a právě od kořené Ripejníku dostala pojmenování naše polní plodina řepa. Ano? Od toho Ripejníku. No, vaše ano. Dokonce, dobře. Tam je, jestli můžu, já tam vidím příbuznost s budlákem, tedy ostropestřec. Ale zase je pravda, že bodlák nemá takovýhle listy, ale má velmi podobný květy. Jo? Tak to tam budu muset trochu dostudovat. Ano, to je také důležité. Přemýšlíte úplně správným směrem. Ale je pravda, že od toho Ripejníku dostala pojmenování naše řepa. Ten Ripejník, když se podíváte na Japonsko, tak tam dokonce i v dnešní době se prodávají mladé lístky bodláku a kořen jako potravina. Normálně jako u nás do zeleniny si přijdete koupit rukolu, tak tam si přijdou koupit lístky toho lopuchu. A připomenu, že Skotsko má bodlák jakožto národní Právě k tomu míří, že právě Skotové, takhle, u nás je velmi velká móda na Kelty. Kelty, prostě, že to nebyly Slované, že to byl Bůh ví kdo, spadl z vesmíru a ocitl se na našem území. A právě Keltové jsou příští Skotové, kteří přišli právě tou cestou od Ripejských hor, dokonce mají jednu ságu, v které se mluví, že přišli z domoviny od Ripejských hor. A největší na tom, když to začnete dál studovat, tak jejich rostlinou je právě bodlák, ano? Jo. Ale protože uběhlo už hodně času, tisíce let od doby, kdy se přestěhovali naši původní předci z Hyperboreji přes Čechy jako Keltové, pak šli dál na západ přes Holandsko, tam taky jsou stopy, četla jsem určité staré věci, kde se tam vzpomíná, jak šli a přišli až na sever Skotska a skutečně si dali jako znak rostlinu ze své domoviny, odkud přišli, teda bodlák Ripejníku. Jenomže za tu dobu se ten Ripejník bodlák Ripejníku změnil na obyčejný bodlák. Jo. Další, kde se zhoduje, Skotko, řeknete si, Skotové a Dudy, to je prostě typicky skotské. Ale kdež Dudy pocházejí od Uralu, od Čeljabinsku a tam mají název Volinka.
Ano, takže ty dudy si přivezli z Kotové jako volinku, si přinesli s sebou. A to, že dál, ještě bych řekla, že další takovou schodou jsou různé pověsti, ale hlavní je tam, název. Tam je, když název, dovolíte, ještě mezi stanice v Bretani. Jo, protože ta tradiční hudba v Bretani je založená na dudech taky, no. Ano, ale když jdeme ještě na ty mezistanice, tak tam byla zastávka ještě v Indii. Máme tam obrázek sportu přetahování lanem, které jsem našla na jednom indickém chrámu. A jak víme, u Skotu další fotka, vidíte tam taky oblíbený sport přetahování lanem. Takže oni si to z toho východu přivezli a tu tradici přetahování lanem si zachovali. No a co se týče těch skotských sukní, co mají na sobě, to je velice mladá záležitost. To je len jenom nějakých 200-250 let. Původně Skotové používali látku dlouhou kolem 6,5 metrů a různě kolem sebe obtáčeli. Podobně jako v dnešní době v Indii obtáčí ženy kolem těla sárí. Má to i stejnou délku. Když se podíváte na délku sárí a na délku látky, kterou používali Skotové, tak ta má 6,5 metrů. Jenomže pak v 18. století, když se začal rozvíjet průmysl, tak odkud se vzala ta jejich skotská sukně? Tak přišli pracovat do Inverness, do železáren, a tam majiteli vadilo, že mají na sobě jenom nějakou neforemnou látku omotanou, tak jim navrhl, aby z té látky si nechali teda ušít sukně, protože kalhoty odmítli. Takže až v nějakom polovině 18. století je tradice těch skotských sukní, tartanových vzorů, tartanů a tak dále. To je ten takzvaný kilt, který mu tu dílku potom nastavili na 3,7 metru a obmotávali se zkráceným kiltem. Ano, ano. A ještě bych chtěla říct, že jak je současná kinematografie matoucí, protože když jste viděla film Statečné srdce, Braveheart, jo. No, tak tam už mají, to se odehrává, myslím, 12. století, používají tam kilty, teda ty skotské sukně, a v té době o těch sukních tam prostě nebyla ani pára. Ani no, ale vypadlo to dobře v tom filmu, no. No, ano. Takže, no ale hlavním dokladem toho, odkud Skotové přišli, je prostě názov Skotsko. Prostě Skot, dobytek, Skytia, prostě přišli, protože celá ta oblast od Severního moře až po Krym, to byla Skytie. Ano, to byla ano. Jedna velká Skytie a dokonce jsem se někde domátla, že vznikla 141 let po velké potopě, ano, potom zničení ty hyperborej, takže Skytie se sformovala 141 let od ty potopy. Takže Skotové mají pojmenovaný po Skytii, anebo Skotu jako dobytku, protože největším bohatstvím se v té době považoval dobytek. Tam šlo především o okolí toho dnešního Azovského moře, to je ten most přes tu Kerčskou úžinu, tak to bylo úplný epicentrum jako skytský říše původně, no. No, jasně, ono to tam, historikové to dávají do téhleto oblasti, ale víte, my badatelé máme jednu výhodu před historiky. My můžeme čerpat z jakýchkoliv strojů. Historikové ne. Ty můžou používat jenom ověřené zdroje. No.
A Skytové byli lukostřelci a ta tradice lukostřelectví potom taky v Anglii, ve Skotsku prostě byla tou slávou jejich armády. No. Jejich hlavním bohatstvím byl dobytek. Proto i takovou váhu měl ten bůh Veles. Takže to jsme si osvětlili Skotsko a i proto se tam našel ten disk. Protože to je slovanský, ten disk, i ten disk z Nebru, i ten disk ve Skotsku, to je všechno slovanská práce. No a když už jsme při těch Lipejských horách a našich předcích, jak putovali, protože prostě někteří předci se zastavili na Slovensku, někteří pokračovali dál Čechy, západní Evropa, Skotsko, dokonce, když jsem se dívala na výskyt skupiny, haploskupiny R1A ve Skotsku, tak tam jí má 20% obyvatel. To je zajímavý. Na Orkneyských ostrovech dokonce 25% a na Islandu 20%. Který by tam neměli vůbec co dělat, jasně. Dostali se až na Island. Jo. Takže tím bychom uzavřeli ty Skoty, ale když už jsme u těch hor, tak jsem si nedala prostě a musím pokračovat dál. A my jsme nezmínili český říp, Štefánia. To byste teda jo. Chtěla, ano? Tak pojďte, a jasně. Udělali jsme Skoty a teď jdeme k našim předkům, kteří žijí na našem území, tak bych řekla. Takže ti šli prostě buď to směrem přes jižní Rusko, teda dnešní Ukrajina, Malorusko, prostě Don, Dněpr, Dněster a dál na východ, anebo to vzali oklikou směrem dolů k jihu, Indie, Irán, pak přes Turecko a pak Balkán a nahoru k nám. Já ještě jsem se no, dobře, to přidám. Takže my dokonce dokážeme říct, kde se usadili kteří. Uh-huh. Ano? A to podle názvů řek. Všichni, kteří přišli od Donu, Dněstru, se usadili tam, kde je Dunaj. Protože Dunaj to je vlastně Donauer, ano? To je další Don. Aha, souvislost dokonce mezi Dunem a Dunajem, jasně. Donem a Dunajem. Ano. Název Don, Dněster a Dněpr, to je jeden základ. Ale ten Don, odkud dostal ten svůj název? Tak když si představíte, že máte žízeň, přijdete k nějakému potučku a nemáte žádnou skleničku, chcete se napít, tak z ruky si uděláte svůj pohár, teda, nebo svůj nádobku. Mističku z dlaně. Mističku, ano, mističku. No a ta mistička se jmenuje Ladoň. Ano, Ladoň. Jako dlaň, ano. Takže Don vlastně znamená voda v mističce. A když se podíváte, já vím, že jste nějakou dobu žil v Řecku, nebo ho máte rád, tak když se podíváte do Řecka, tak tam dokonce najdete řeku Ladon. Aha. A u té řeky, když se vlevá do další, tak se nachází polostrov Lipe. Zajímavý. Až budete mít čas, skutečně se na to podívejte. Naši předci ale od té řeky byli pak přistěhovaní směrem k Solni, takže po nich tam zůstal jenom název té řeky Ladon. Koukám na to, vůbec jsem to netušil a potvrzuju, jo, ten zeměpis no, sedí. A ještě se vrátím k tomu Skotsku, vypadlo mi to z hlavy. Prostě nemám dnes napsaný nějaký mustr, tak se omlouvám. V klidu. V severním Skotsku také najdete řeku Don, do které se vlévá řeka Uri, o které se mluví také v Mahabharátě. Takže si dejte skotská řeka Don a najdete si ho pěkně na mapce. Ta řecký Ladon, on je na
východ od Zakynthosu. Já, co je Kalamata, tam ten nejjižnější jejich poloostrov. Byla jsem na něm na dovolené, takže to tam znám. Jo, hezký. No a teda i na severu Skotska také najdete Kudon. Ano? Ano. Takže ti Skotové si přinesli do své nové domoviny název řeky, odkud přišli. A ten Skotský Don potom roztahali v rámci kolonizace i do Kanady a Austrálie. Jo? Ten Skotský Don je poblíž města Aberdeen na nepřekvapivě východním pobřeží Skotska. No. Ano. Takže to byli naši předci, kteří šli tohletou cestou. Ale přeci naši předci, kteří šli jinou cestou. Tak ti, kteří šli Indie, Irán a to, jak jsem už předtím vyjmenovala, tak ty pojmenovali řeky jinak. A sice použili název vody ze sanskritu. Sanskritu má voda víc názvů, ale vyjmenuji jenom tři ty nejdůležitější. Tava, Uda a Va. Takže naše řeka, největší řeka, Vltava. Otava. Otava. Poltava. Ano, Poltava. Na Slovensku je Udava. A ještě prostě všude, kde je Tava, prostě je to voda. To V a nebo U, to je vlastně jako sídliště. I dnes máme domeček pro včely, který má název Úl. Oni mají v Indii přímo velkou řeku Tavu, ale ona je psaná s dvojitým V. Ano, je to jedno prostě, je to Tava. Ano, je to Tava. A i to slovenské to zvíře, které se na Slovensku jmenuje Ťava, teda velbloud, také vlastně v překladu ze sanskritu znamená voda. Jo. V Polsku je říčka Tiva. Ano, všechno, co má ten takový ten základ, prostě Va, Uda, anebo Tava, to je všechno voda. Hezky. Tak. No a teď bych ještě zabrousila, když jsme byli u toho Krymu, jak jsme se tam o tom bavili. Neměla jsem to v plánu v dnešním rozhovoru říct, ale přes Vánoce já se nedívám nikdy na televizi, nikdy, ale prostě vařila jsem v oběd a najednou slovenská televize dávala pořad Očovské pastorále. A tam v prvních třech minutách prostě taková krásná, jak bych řekla, no, nápověda od Bohu byla, když jsem tam slyšela mitra a mitrovaně. Ty Očovské pastorále jsou na YouTube, diváci si budou moct pustit. Je to v prvních třech minutách toho pořadu Očovských pastorálí. A tam Jan Kroner, je tam nějaká slavnost a on říká, nepřijde mitra a nebude mitrovaně. Alebo přijde mitra, bude mitrovaně. Prostě důležité jsou tam slova mitra a mitrovaně. Co to znamená? Mitra, to byl Bůh smlouvy. Vyskytuje se v zoroastrizmu, ale jeho přívrženci byli i právě v té Skytii. A hlavně na Krymském poloostrově a v jeho znaku byl bík. Ano, tu postavu toho bůžka poznáme podle toho, že sedí na bíku. A má takovou speciální čepici nahoře.
Takže ten bůh se jmenoval Mitra. Já to od vás dostal ve fotkách, říkám to správně? Ano, máte ho tam. Máte a je to ten takový panáček mezi těma dvěma zvířatama, který jsou spíš nějaký gryfové, okřídlený, anebo ještě někde jinde? On sedí, je to bík, on sedí na bíku. Ano? Jo, teď ho vidím, no. Je to ano, takový, jako když toho býka skrokil, nebo co? Ano. Jo. Proč je to tak důležité? Protože podle něj dostal Krym svoje původné pojmenování Taurida. Ano. Víš, jako Taurus. Taurida, přesně tak. Ano, Taurida. No a teď, když se podíváme na cestu našich předků, tak ti, kteří přišli na Slovensko a šli přes Maloruskou Ukrajinu, tak šli z Tauridy, z Krymu. Protože tou cestou narazili na ukrajinské hory Tauri, jako od Tauridy, takže Tauri jako býčí hory, ano. A došli na Slovensko a na Slovensku se Tautry změnili na Tatry. Hezky, jo. A pod Tatrami, to má zase souvislou, je tam taková oblast, která se nazývá Turiec. Ano, ano. A Turčianské teplice. A to má taky zase souvislou s Turem domácím, teda s dobytkem. Takže dobrý. Naši předkové ještě i na tom Slovensku toho boha uctívali, protože se je v těch otcovských pastorálech. Prostě když jsem to zaslechla, jsem nemohla uvěřit. Rozumíte? Já jsem viděla, že byl ten Mitra na Tauridě, na Krymu. Jo. Ale že se ten bůžek dostal až na Slovensko a dokonce tak, že tam mají svátek mitrovaně, když si to slovenští posluchači zadají do vyhledávače, já jsem si to tam zadala a skutečně v některých vesnicích se ještě dnes ten svátek mitrovaně slaví. Tak aspoň no. Vědí, odkud se jim ten svátek na Slovensku vzal. Jestli tím Slováky nenaštvu, on Turiec, to byl maďarský Turoc, že jo, německý Turs, odtamtud Turzovka, ale ona to byla celá velká župa, která zahrnovala jako většinu dnešního Slovenska, Maďarska, ne, kecám, promiňte, omlouvám se. Turoč byl prostě mezi Trenčínem a Liptovem kraj. Beru zpět, jo, děkuju. Ano, ale prvotně název je skutečně slovenský a slovanský a pochází od slova Tur. Ano, dává smysl. Takže tolik k tomu názvu toho Vysokých Tater, teda. Jo. Dalo by se říct Býčí hory. Tak. Ano. Tak poslední obrázek ještě jeden z dalších obrázků teda je zase ten bůžek. Pro tohohle bůžka byla charakteristická taková ta špičatá čepice. A to je, v Turecku se nachází taková hora, ze které trčí ty hlavy, teď momentálně si nevzpomenu na její název, ale je to velice známé naleziště astrologické. Jo, víme oba, ano. Tak dala jsem fotku, že i na tom nalezišti se nachází ten bůh Mitra. Kapadoky nebo kde, no. Ano, on byl bohem i v Iránu, v Iraku, v této oblasti. Tam byl bohem pro ženy i pro muže, ale pak dál v římské říši patřil jenom mužům a bylo to spojené s vojskem nějak moc vojáky. Takže to nějak trošku potom šlo jiným směrem. Jo. No a jak jsem vám říkala o dášti Bohu a o těch
na labutích, jak naši předci přiletěli ze souhvězdí Labutě, tak ten dáš Boh, dokonce i Apollon a všichni ty jeho jmenovci jsou vždycky zobrazováni jako sedící Bůh, řekla bych, na rogalu nebo na trůnu a letí kolem něj labutě. Labutě můžou být i kachny a husy. Tak tam jsem dala pár obrázků. Já mám ve sbírce možná 100 různých obrázků a je to zase až od Kambodže, až no, dokonce jsem našla i v Jemenu takového zobrazení. Prostě hodně bylo těch zobrazení. Pak ten bůžek, který je zobrazen na zdi, tak to je z jednoho ruského chrámu. Zachovaly se jenom tři ruské chrámy, tři nebo čtyři ruské chrámy, na kterých jsou zobrazeni předkřesťanští bohové. To je zvláštní věc. Zvláštní věc. Oni to vykládají dodatečně, že prostě to je. Ježišmarja, ten nějaký z těch křesťanských svatých. Židovská postava, která Tóru tam, ale je to divný, je to tak zvláštní, že nepatří to do křesťanského kanonu, no. Ano, tam ještě je jeden obrázek, kde je dokonce napsáno D, B, G, jako D, B, B. Aha, takže dáš Bok, jo. Předposlední obrázek, když se podíváme, tak tam je dokonce písmem naznačeno. Mm-hmm. A boho tam nemám. Ano, je tam písmo, vidíte tam, když si ten obrázek přiblížíte, tak je tam D, B, Z, B. Samohlásky nejsou použité, jsou použité jenom souhlásky. Ten Dášť, Bok, Apollon a všichni ostatní jmenovci byli charakterističtí i tím, že používali hudební strunový nástroj. U Dášť Boga to byly gusly. A prosím, ta postava na těch ruských chrámech, vy se domníváte, že to je Dášť Bok? Ano, protože na tom jednom obrázku je tam dokonce písmeny označeno. D, B, Z, B. Ano, takže Dášť Bok. Jo. Prostě tohle to je jednoznačně Dášť Bok a jeho postava prostě byla známa úplně po celé Euroázii, bych řekla. Jo. No a ještě se vám tak... A promiňte, je to ten, který drží v jednu ruku má zvednutou a v druhé ruce drží nějaký, jestli svitek, nebo jak to nazvat, co to vlastně je? On bývá zobrazován různě, ale někdy bývá zobrazován i s varčou. Varča, víte, co je to? Či vajra? Prostě nevím, jak se to... Vajra, no. Bylo to zbraň Bohu. Ano. A to mám vyobrazení od vás taky, zase panáčka s těma dvěma gryfama, který má obě dvě ruce zvednutý, ale co má v těch rukách, já to těžko rozpoznávám, no. Ono se traduje, že to bylo napíchlé maso, že ti ptáci, který ho nesli, šli jak za tím masem, rozumíte? Mm-hmm. Ale já myslím, že to není správná interpretace. Říkám, ta stylizace těch zobrazení je různá podle toho, z které části Euroázie pochází. Tak jsem vám tam dala několik zobrazení, já jich mám doma okolo stovky různých. Víte, co tam v sanskrtu je vajra? Braná jako předmět související s nezničitelností, jakýsi nezničitelný vozidlo.
A má to samostatný heslo na Wiki, Ano, prostě Vajrayana. A v jiných jazycích to má překlady Tantrayana a takhle, no. Vajra to byla zbraň bohu. To používal Indra, Perun, Dark Bog. Prostě nevím, se na jakém principu pracoval, ale prostě já si myslím, že to bylo něco jako laser. Ta Vajra. No a pak jsem vám ještě odeslala náhrobní kameny. Ano. Nevím, jestli se vám ty obrázky otevřely. Mám je tady, no, s takovými provazy svázanými do uzlu. Ano, tak to jsou, prosím pěkně, původní náhrobky předkřesťanské slovanské doby. A ty náhrobky byly soustavně ničeny a byly dávány do základu křesťanských kostelů. Tam jsem vám poslala i jeden obrázek ze základu, ano, jak Jo, tam jo, jo, prostě je to tam, no. je ten náhrobek v základu. A já se vsadím, že určitě ani na Karlové univerzitě v religionistice jste se o takových křížech neučili. Víte teda vám co, nepřednášeli. když jsem religionistiku na Karlovce studoval v letech 97-98, tak my jsme neměli až tak záběr tímhle zeměpisným směrem. Jo? My jsme studovali ty takzvaně hlavní náboženský jako tradice plus ten jako evropský okruh. No. Dobře, takže tím bych asi ukončila, to je pro zajímavost, kdyby někdo chtěl se blíž podívat, taky na ruských stránkách se to jmenuje Vyločkový kres. Vyločkový Takový kres. vidličkový, Aha. vidličkový, ale já si myslím, že to s tím nemá s vidličkou nic společné. Já si myslím, že to má hodně společného s bohyní, která plete zlatou nit života. Já myslím, že tímhle směrem by se měl ubírat výzkum, co vlastně ten kříž znamená. Protože tam je i solární obrázek slunce, a myslím si, že to je spíš něco z bohyní života, ze stromem života a tak. Jsou na to různé názory, ale já sama na to nemám nějaký vyhraněný názor, co to znázorňuje. Jasně. No a teď se dostáváme k poslednímu bodu dnešního rozhovoru. Pojďte. Tak a to bych se vrátila k bitvě u Kurukšetru. Pojďme, pojďme. Minule jsme už neměli tak moc času, abych se tomu víc věnovala. Já vás tam i trochu brzdil, protože na mě to spojení Kurukšetru a Kurska a i ta kapitola s těma více měsícema, já na to nebyl připravený. Já tam potřebuji vždycky nejdřív nějakou jako rešerši, abych věděl, že to má nějaký základ. A my jsme v tom mezidobí, vy jste v tom mezidobí s tou rešerší hodně pohle, jak se říká, no. Dobře, takže teď se vracíme. Základní téze, prostě naši předci šli od zničené Hyperboreji dolů na jih nebo na západ a pokračovali dál do Indie a pak zase na západ. A že ta největší bitva se odehrála, já si myslím, že od ty potopy do roku 3000, kdy jsem před naším letopočtem, kdy se měla odehrát ta válka bohů, byla civilizace minimálně na takové úrovni, na jaké jsme dnes. Protože to zničení různých částí na planetě Sahara, pak ty různé pouště rozesete po světě, i zničení staveb v Jižní Americe by tomu napovídalo. Jo. Takže vám a ještě myslím jednomu
diváků nebo posluchači, jak jsem si přečetla odezvy na náš předchozí rozhovor, se ten Kurukšetr prostě nestal. Tak jsem potom nad tím popřemýšlela, jak to jakoby osvětlit, a přišla jsem na takovou věc. Jde o to, o čem mluví ta Mahabharata, jestli o současných dějích nebo o minulých. Ano, a jestli nemluví o tom, co se stalo v jejich dávné domovině, odkud do ty Indie přišli. Protože když se podíváte město Praha, kdyby například v Severní Americe dělali archeologický průzkum za 3000 let, tak tam najdou taky Prahu. Jedna Praha v Minnesotě a druhá Praha, myslím, v Texasu. Tak by zase mohla vzniknout otázka, která Praha je ta prvotní. Tak jako tady u nás vzniká otázka, co bylo první, jestli to pole Kuru v Indii, anebo kurské pole na ruské rovině. Z mého výzkumu plyne to, že jednoznačně byla první, tak druhá. Protože první, když se podíváte k Baltskému moři, na ruskou část, je tam Kurská kosa. A na té Kurské kose žil národ Kurušů ještě do 17. století. Poslední člen toho národa skutečně zemřel na konci, myslím, 17. století. Národ Kurušů a místo, kde žili, se nazývalo Kurská kosa, nějak tak se to jmenuje. No a když se podíváme teda na to Kuru, národ Kuru v Indii, tak o něm se píše až, myslím, 600 let před naším letopočtem. Ale bitva u Kurukšetru proběhla podle Mahabharáty v roce 3102 před naším letopočtem. Takže ten národ Kuru v Indii byl až poté, který přišel z té ruské roviny do té Indie. Až po té válce bohů, a právě v tom indickém eposu Mahabharata tu dávnou válku bohů popisuje. A popisuje to, co se dělo v jeho dávné domovině. Ale to je stále takový důkaz, který je takový napováženou. A mně se povedlo najít nespochybnitelný důkaz. A k tomu se váže obrázek, tak vlastně jsem ten nespochybnitelný důkaz našla v tom samém videu, jak to bylo o těch třech měsících. Ty kruhy fobily, jasně. Dokonce tam najdete v tom videu i takový obrázek, kde najdete obrazec obilí, všechno obilí polehnuté a veprostřed roste neporušený bodlák. Ano? Tohle tam najdete. Tak v tomhletom videu jsem našla ten obrázek, dala jsem to tam i s tím panem z toho videa, a je tam i název toho videa, kdyby lidi si chtěli podívat. A vidíte tam ten obrázek, ten čtvereček, to je, vyskytuje se v buddhismu, jo. Sansara, a také v Indii. Ano, ano. A stále mě to vracelo, ty naši bohové mě stále vraceli k tomu obrázku, tak mi to nedalo a začala jsem hledat a našla jsem schéma indického chrámu v Konaraku, který má přesně půdorys toho, co bylo v tom obilí. Ten znak buddhistický, jasně. Ano, ten znak. Tak jsem potom začala
studovat, co je tam takového zajímavého v tom chrámu, že mě to pořád na ten chrám prostě odkazuje. Jo. Přečetla jsem všechno možné na Wikipedii, no prostě nic nového, co by mě posunulo dál, jsem nenašla. Až nakonec mi to přihrálo video jednoho indického blogera, který se věnuje jednotlivým těm chrámům indickým. Tak jsem si pustila jeho video. Jeho video s tím chrámem. Jeho název toho chrámu je Konarak. Můžete si tam zadat, otevřít a podívat se na ten chrám. No a jak jsem tak poslouchala toho Inda, tak najednou v jedné větě a všechno mi seklo, mozaika se mi zaplnila a prostě věděla jsem, že mám nespochybnitelný důkaz. A předtím, než vám ten důkaz osvětlím, vám musím přečíst, jak se popisuje ta bitva, místo ty bitvy, jak se popisuje v Mahabharátě. To místo je Puškara. Je to energetický zdroj živící planetu. Taková speciální energie, která... Počkejte, si to má... Tak... On byl v loňském roce natočený film stejnojmenej. Existuje film Puškara, ale vůbec nevím, o čem je, jo? No. Takže to místo se nazývalo Puškara a ta Mahabharata ho popisuje jako energetický zdroj živící planetu. Jo. Dochází vám to? Víte co, já tu chytám indické město Puškar, který mi přijde pozoruhodný, když jsme si povídali o tom Kursku a Kurukšetru, jak jsem zjistil, že v Dagestánu je velký důležitý kurušský průsmyk. No a když jste mluvila o tom chrámu, který vede na čtyři různé strany, tak mi došlo, že ten chrám svatého Izáka v Petrohradě, což je hlavní jako místo, jestli náboženský nebo jaký podivný úcty v Petrohradě, je budovaný právě jako chrám rovnoměrně čtvercově na čtyři strany, naprosto jako nezvykle, nepochopitelně, jinak na evropskou tradici, jo? Ano. Promiňte, v tom dělám trochu hokej, ale taky prostě mluvíme a přemýšlím na hlas, no. Klidně, já mám čas, aspoň si narovat. Dobrý, díky. Poznámky. Takže Puškara byla popsána jako energetický zdroj živící planetu a známa jako severní oltář. Uh-huh. V té Mahabharátě. Uh-huh. A když jsme mluvili předtím o těch měsících, o zemi a o měsíci, že na měsíci nemůže být život ani na Venuši, protože tam není magnetické pole, tak to kurské pole, na kterém probíhala ta bitva, víte, čím je charakteristické? Netuším. Říká vám něco kurská magnetická anomálie? Víte co, vy jste jak králíci v klobouku, ale to nemyslím ironicky. Tak víte co, já jsem u té kurské kosy ještě, protože já vím o té kose, helské kose, která je v Polsku, že jo, ale ta kurská kosa, ta je směrem k Litvě, jestli to říkám správně. Ano. A la. Kurská magnetická anomálie, já si musím dohledat, takže máte slovo. Je to největší anomálie na světě, magnetická, a zabírá nějakých 160 000 km, no řekněme prostě celé Rusko.
Ano? No, ona sahá od Belgorodu až po Voroněž, no. No, Voroněž, Varanasi, Kaliuga, Ježišmarja, Kaluga. perfektní, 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 No, jo. takže patří tam do toho všeho i Čeljabinsk. Ano, takže tam se odehrála ta bitva. Tam létali ty Wittmanni, Weizmanni, anebo jak se jmenovali ty létající stroje a dle mého pracovali na bázi magnetismu, elektromagnetismu. Jo. A proč říkám, že mám nezvratný důkaz, že ta bitva bohu se odehrála tam? A našla jsem to právě v tom videu o chrámu Konaraku od toho Inda. Nikde jinde to nenajdete, jenom u toho Inda. A ten říkal, že pod tím chrámem Konaraku, pod podlahou, jsou položené kovové hranoly o délce 18 metrů, šířce a výšce 80 cm. Jsou ukovány ze speciálního železa, které vůbec nerezaví a vytváří gigantické magnety. Ještě jeden magnet o váze 33 tun se nachází na vrchní části chrámu. Magnety se nacházejí i v základech chrámu. Tato konstrukce chrámu představovala dva velké magnety otočené k sobě stejným nábojem, čiže plus a plus, což způsobovalo levitaci předmětů. A v tom chrámu si scházeli lidé, tancovali tam, tam je taneční sál a ten sál s nima v dobu tance levitoval. Takže ti Indové, respektive naši předci, kteří přišli od Hyperboreji, kde byl magnetický pól a kde byla polární záře, přes kurskou anomálii, kde byl magnetismus, ano, oni s tím magnetismem prostě žili, oni ho potřebovali k životu. A najednou přišli do Indie a tady ten magnetismus neměli. Tak co udělali? Oni si ho udělali umělý pomocí těch speciálních magnetů v tom chrámu. Takže to je důkaz, že Kurukšetra byl nejdřív na Kurském poli v Rusku a pak až přišla tak jako Praha do Nám to spadlo, tak voláme znovu, po hodině se to vyplo. Omlouvám se, Míša, Ne, to nemůžu si vypnout spadlo, ne, telefon. po hodině padají hovory. Já tam, když tak Aha. vstoupím, víte co, ta magnetická anomálie, kterou jste zmínila, tak ona má hodně dočinění s obrovským nalezištěm železa, kde hlavní naleziště je ten Krivý Rog na Ukrajině, Dněpropetrovská oblast. Teď to patří ArcelorMittal, stejně jako že Ostrava Vítkovice. A je to hlavní No jakoby ano. průmyslová oblast Ukrajiny, odkud pochází Zelenský, Zelenská. Tak najednou se mi to spojilo v hlavě prostě, no. No a když se podíváte trošku na sever, tak tam máte Kurské pole, ano? Jsme tam, no, hezky. Jo, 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 jo. To bychom teda měli ten důkaz o tom, kde se odehrála ta bitva na tom Kurukšetru. No a teď bych se ještě vrátila k těm datům toho 23. srpna. Ono, ten
ten svět funguje, ten náš svět funguje tak, jako matrioška, ano. Jeden algoritmus je vložený do dalšího, ten je vložený zase do dalšího. Prostě my žijeme v matricích. Při našem stvoření bylo světu Bůh dal určité algoritmy. Tak jako když dělá videohru nějaký programátor, programuje hru a ten dává různé algoritmy svým různým postavičkám prostředí a no, tak dál. Případně v jedna budova má mnoho pater a na každém ano, místě toho, kterého patra ano, se děje to ano, samý, jasně. No. Ano, a každá ta matrice se potkává s další a navzájem se ovlivňují. A tak pracují i čísla a různá data. Takže pro nás je důležité to datum té kurské bitvy, která se probíhala v roce 43. A to bylo vlastně pokračování té války bohů, která se odehrála těch 3102 let před naším letopočtem. No a takovéto pokračování vlastně vidíme i dnes. Víte co, ona ta bitva v tom kurském oblouku, ono se to málo připomíná, jednak teda, že to je asi největší tanková bitva historie, která kdy proběhla, ale ona trvala téměř 2 měsíce. Ona začala 5. července a toho 23. srpna, který vy zmiňujete, tohle datum, tak to bylo finální vítězství Sovětů nad nacistama. Ano, ano, a právě o to jde. Rozumíte, když se jednou vytvoří taková vítězná matrice, tak potom, když ta vítězná strana toho 23. prostě opakuje a slaví, tak ta matrice se pořád posiluje. Jo. Je to jakoby vítězný chorál, anebo prostě nedá se porazit. A protivníci se vždycky snaží tu matrici nějak znehodnotit, aby nefungovala. Teď tam takový zajímavý příklad, ale například konec druhé světové války 9. května. Pořád jsme slavili 9. května. Rusové to slaví pořád 9. května. Ale co se stalo? Ta vítězná matrice je snaha ji poškodit, tak se to vítězství přesunulo na 8. května. Jo. Jo. A to samé, jak to funguje s čísly, to samé funguje i se jmény. Rusové mají takové přísloví. Jak loď pojmenuješ, tak popluje. Takže máme tady hezký příklad Titanic. Co se stalo s Titány? Titány byly zničeni a odesláni do Tartaru, do pekla, jo, pod zem. Jo. Pak přišla loď Titanic, co se s ní stalo? Šla do prostě byla zničena, potopila se. Jo. Z nedávné doby tady máme tu malou ponorku Titan. Co se s ní stalo? Jo. Tam nějaký ten miliardář se utopil, jasně. Ano. Ano, takže ono to funguje tímhle tím způsobem. Všechno na světě takhle funguje, všechno. Nejdůležitější jsou čísla 11, 22, 33, 44, ale to možná někdy jindy. Teď se tomu nebudeme věnovat. Ale všechno funguje na tomhletom principu. Takže náš minulý rozhovor končil tím, ještě musím říct pro posluchače, že jsme ho nahrávali někdy v červenci, teda ještě před tím 23. srpnem, ano? Jo. No, a já jsem chtěla skončit ten můj výklad otázkou, co můžeme čekat vzhledem k tomu kurskému poli tento rok 23. srpna. Všichni jste zaregistrovali tu událost. Všichni bez rozdílu, ať se zajímáte o politiku, nezajímáte.
ale 23. srpna, když Putin mluvil slavnostní projev na Kurském poli v Kursku k vítězství druhé světové válce na Kurském poli, proběhla obrovská událost, která měla za cíl tenhle ten vítězný algoritmus trochu, no, poškodit. Mm-hmm. Pamatujete si, co se stalo? Povídejte, povídejte. Spadlo letadlo s Prigožinem a Utkinem. Ježišmarja, aha, pravda. Aha, aha. Jo, jo, jo. Tak a k tomu bych dodala ještě takovou věc. Už jsem popisovala, že Rusové prostě berou, že přišli na tu hyperboreu ze souhvězdí Labutě. Proto i ten dažďboh létal vždycky obklopen labutěmi, kacnami a husami. To je taky velice důležité, protože podle kachen, hus a labutí mají Rusové pojmenované svá vojska. Letecké vojsko jsou bílé labutě. Pozemní vojsko jsou husy. A vojsko pro speciální akce jsou kachny. A když se podíváte na jejich přehlídku vojenskou, tak když jdou speciální vojska, tak každé to vojsko má jinou baretku na hlavě, jinou barvu. Stejně jako mají kachny chocholky různých barev. Ano? A jak jsem už předtím mluvila, že ten dažďboh byl charakteristický tím, že měl vždycky u sebe ten nástroj kufly, tak teď to vše poslouchejte. Pojďte. Putin měl své muzikanty, Wagnerovce, to je ten nástroj, a založil je Utkin. Jo. V příkladu kachna. Jo, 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 jo. A když chtějí naši posluchači vidět jakoby rozluštění hádanky, tak ať si vyhledají video na YouTube Putin léta s ptáky. Mezi kachnama, ve vzduchu. Hrozně nesmírně zvláštní. Ano. Hm. A kam míří ty kachny? Do Indie. Aha, zrovna odlétali na jich, no. A já vám tam přidám ještě Zeus, nejvyšší bůh řeckého starověku, když se chtěl podívat mezi lidi, navštívit prostě, jak žijí lidé, tak aby byl nepoznán, tak se proměňoval v labuť. Samozřejmě. No. Samozřejmě. Všechno se vším souvisí. Všechno. Prostě otevřete jedné dveře a před sebou máte 50 dalších. Prostě je to neuvěřitelné. Ta historie je mnohem fantastickější, než si dokážeme představit. Štefánia, máme výborný rozhovor. Já budu muset končit, přemusím do cukrárny vyzvednout dort, protože dítěti budem slavit 16. narozeniny. Mám 5 minut. Máte, ale fakt 5 minut, prosím. Jo, omlouvám se divákům, tak to je prostě rodina, znáte to. No. Závěr, abyste pochopili, jak je to fantastické, s těmihle vědomostmi, které se vám dala dnes a předešlý rozhovor, pusťte si otevření a uzavření olympijských her 2014 v Soči. Já dám ty linky do popisu videa, ať to nemusí diváci hledat, abyste jo? Abyste věděli, o čem to je, s
Celé hry se odehrávají na Hyperboré. Máte tam krásný záběr na Hyperboreu. Máte tam přílet labutí, máte tam dažď Boga na jeho kolesnici zlaté. Máte tam dokonce, která velmoc se bude odporučet do propadliště dějin. Prostě pustíte si to, obětujte na to několik hodin a uvidíte vše, co, o čem jsem teď říkala. Uvidíte tam i klavír, který jsem dávala na začátku obrázky klavíru. Dejte si to dohromady a budete číst, jak z učebnice dějepisu. Což je úplně jiná symbolika, než ty podivnosti, které známe, když se olympijské hry dějí například v Londýně a všude jsou nemocný děti, ano, v postýlkách a podivný, ano, zdravotní sestry a tak dále, no. Ano. Nemusíte se dívat na pochodování sportovců, to můžete přetočit. Dívejte se jenom na ten program a hlavně se dívejte i na ukazy. Ukazy přírodní, které jsou tam ukazovány. Všechno to tam je, všechno, co jsem vám popisovala, všechno tam uvidíte. Takže tím bych zakončila a to měla být taková třešinka na hezky, to, hezky. Skutečně, skutečně se na to podívejte a budete žasnout, jaké vzkazy a co. Dokonce tam uvidíte uzavřenou vaviru, vaviru s uzavřenými rameny, ano, což znamená, nechceme bojovat. Chceme mír. Vavíra je uzavřena. Uvidíte ji tam také. Štefány, já máme výborné povídání. Já vám děkuju za celou přípravu a trpělivost. Myslím, že se neslyšíme naposled, ale dneska jste udělala obrovský kus práce s tím druhým a třetím dílem. Já se omlouvám, že musím končit, ale prostě otcovský povinnosti mě vedou, jo? Já mám taky své povinnosti, takže hezky. Jsme na tom stejně. Já jsem taky ráda za dnešní rozhovor. Tak ať se dobře daří vám, divákům, a nic nekončí, naopak všechno začíná. Dobře, mějte se. Moc vás zdravím. Děkuju. Naschledanou.